Sportovní magazín Televize Praha právě začíná. Jsme rádi, že jste s námi. Dobrý den. 21 km dlouhá trať v historickém centru Prahy. To je největší český půlmaraton, Sportissimo Půlmaraton Praha. V metropoli se konal už po 20. Za zvuku Smetanovy symfonie Vltava a hlasitého povzbuzování tak vystartovali účastníci letošního pražského půlmaratonu. Je to 20. ročník, myslím, že většina lidí, kteří jsou tady, tak s náma neběží poprvé, uvědomují si tu historii. Je skvělý to vnímat, že se lidi za náma vrací. Byli tady lidi, kteří běželi všech 20 závodů. Máme dneska závodníka, který mu je 84 let. Máme závodníky ze 78 zemí z celého světa. Já chodím do zahraničí a vždycky na polmaratony a to je super, naozaj je to perfektné. Jsem tu poprvé a myslím si, že je to jeden z nejlepších závodů v Evropě. Tento závod je vánoční dárek pro něj. 21 kilometrů dlouhá trasa vedla centrem města a vydalo se na ní celkem 11,5 tisíc závodníků. Maratony jsou velice úspěšné v Praze. Konec konců máme 3 zlaté plakety, což je v podstatě nejvyšší ocenění Mezinárodního atletického svazu. Na startu nechyběly ani známé osobnosti, mezi nimi například významný český kardiochirurg Jan Pirk. A kdo v ulicích metropole nezávodil, tak alespoň fandil. Já bych držela palce především našim závodníkům a pokud vím, tak tady také startuje jedna kolegyně z Prahy, jedna Veronika, tak jí držím palce, aby ta energie vydržela, aby doběhla. Závod nakonec ovládl Keňan Bernard Kimeli. Nejrychlejším Čechem v mužském závodě byl Jiří Homoláč. Duben je tady a s ním i halové šampionáty v beach volejbale. Pražský klub Ládví zahájil sezónu turnajem, během kterého se představili naši nejlepší hráči do 22 let. Pražský beach klub Ládví přivítal největší hvězdy našeho juniorského plážového volejbalu. Hráči tak měli možnost si ověřit své síly po zimní přípravě. Zároveň bojovali o kvalifikaci na mistrovství Evropy a světa. Tohle to bylo v podstatě závěrečný, respektive úvodní turnaj sezóny 2018-2019. Jsme rádi, že jsme měli možnost přivítat v podstatě kompletní mládežnickou špičku, která bude bojovat potom o mistrovské tituly na mistrovství světa, na mistrovství Evropy. Zájem mladých a nadějných hráčů v Praze roste. Co se týče zázemí pro hráče, patří hlavní město mezi nejlepší v Evropě. Já musím říct, že od roku 2012, kdy v podstatě se ukázala tenkrát ještě Kikizmaki v Londýně na olympiádě, se udělal obrovský krok, kus práce. Tady v Praze vzniklo 8 velkých beach klubů, dohromady aktuálně kolem 3000 dětí, kteří v podstatě 2x až 4x týdně trénují. Na úvodní turnaj přijali pozvání i naše nejnadanější hráčky, nasazené turnajové jedničky Tereza Kotlasová a Daniela Resová. O tom, že děvčata mají dobrou formu, svědčí i výsledky. 4. místo na mistrovství České republiky a 5. místo na mistrovství Evropy. My jsme vlastně prvním rokem v kategorii žen, takže bychom chtěli začít objíždět ty evropský ženský turnaje a dostávat se do hlavních soutěží. Podle asi veřejnosti našeho trenéra a klubu bychom si měli věřit na první místo. Snažíme se si na to místo věřit. Obě nadějné hráčky nakonec ve finále zdolali své největší rivalky Miroslavu Dunárovou a Veroniku Šikralovou 2-0 na sety. Baseballisté pražského klubu Eagles zahájili letošní sezónu akcí nazvanou Opening Day. Fanoušci si mohli užít i zápas nejmenších rivalů, kteří bojovali do poslední minuty jako profesionální hráči. Počasí v krčském domácím areálu Eagles, tedy pražských Orlů, jakoby tušilo, že musí být v den otevření baseballové sezóny pěkné. A diváků na první utkání přišlo také dost. Je to první jakási prověrka, která proběhla na všech 5 hřištích. Po zimě jsme se konečně dostali ven z haly a je k vidění krásný baseball, jak dětí, tak i dospělejch. Bylo to jakési otevření extraligových soutěží tady u nás v Čechách. Sezonu pražských Eagles zahájil jejich potěr, totiž ti nejmenší, Orlíci, a hráli s opravdovým nasazením jako skuteční profesionálové. My jsme s tímhle začali loni, je to jakési
jak bych to řekl, taková show pro ty děti, že si vlastně můžou vyzkoušet zahrát na tom nejlepším hřišti, který máme před tím nejlepším zápasem, který pořádáme, jo, což je baseballová extraliga, a je to vždycky radost se na ně dívat, protože oni hrajou s absolutním nasazením a s radostí, kterou prostě jen tak nevidíte. No, protože ne, tam přihlásili, protože jsem hodil jakoby rock and baseball. Takže tak, můžu netrénovat, by se mu je dobrý jako ty velký Eagles. Hráči Eagles Praha mají k dispozici areál z 5 hřišti a patří k těm největším v Evropě. Trénuje se tu baseball, ale i softball. My jsme velmi rádi, že tady máme takový nádherný areál, kde se sportuje, kde sportují nejenom dospěláci s těmi tituly, které vlastně Eagles získává, ale už tady začínají i malé děti. Pražští Eagles vstoupili do nové baseballové sezony s plným nasazením a věří, že se probojují až do letošních finálových soubojů o titul. V Praze 8 se konal 17. ročník tradičního plavecko-běžeckého závodu pro děti ze základních škol. A účast byla veliká. O medaile bojovalo více než 200 dětí. Děti ze základních škol v hlavním městě, včetně handicapovaných, se i letos postavili na startovní čáru tradičního plavecko-běžeckého závodu. Plavalo se ve vnitřním bazénu na Šutce a následovala běžecká část v Čimickém háji. Je to rozdělené do 6 kategorií, 4., 5. třída kluci dívky, plavou 50 metrů a běžej půl kilometru. A 6., 7., 8., 9. třída plavou taky 50 metrů, ale běžej kilometr. A u handicapovaných tam je to plavecká část stejná, to znamená i oni mají 50 metrů a v tom běhu je to vzdálenost zhruba 200 metrů, ale je to nesoutěžní závod. Po skončení plavecké části závodu se některé děti shodly na tom, že si víc věří v běhu, jiné z něj naopak měly obavy. Plavání bylo super a nevím, jestli zvládnu úplně běh, bude to dlouhý. Radši mám teda plavání. Já se asi víc těším na to běhání, protože to plavání bylo těžší. Těším se a pro mě silnější stránka asi běhání. Věříš si dneska na výhru? Jo, věřím. A i podle organizátorů akce tady adeptů na vítězství rozhodně nebylo málo. Je tady přes 200 dětí, zhruba asi 203 dětí a 12 handicapovaných dětí. Hostitelskou městskou částí závodu byla tentokrát Praha 8. Akci podpořila už po několikáté. Naše městská část hostí tento závod už po 17. a je nám velkou ctí, že je na naší městské části, protože městská část i jinými aktivitami podporuje sport, zvláště u dětí, a velmi nás těší velká účast. Nejlepší závodníci si domů odnesli medaile, ani ostatní ale neodešli s prázdnou. V cíli na ně čekaly ceny z tomboly a účastnické odznaky. Zacvičit si jogu nebo si zaběhat pod vedením profesionálního trenéra. To mohou nově Pražané v Rýgrových sadech. Pro zájemce zde budou připraveny 3x týdně outdoorové tréninky. Kondiční běhání se stává v posledních letech pro Pražany stále víc a víc oblíbenější. Zacvičit si s profesionálním trenérem mohou nově zájemci v Rýgrových sadech. Hlavním cílem je tohoto projektu, aby jsme spojovali lidi, kteří mají rádi sport, nejen běh, ale máme tady i jogu a různé cvičení pohybové. I u běhu je důležitá technika. Zájemci se tak naučí takzvanou běžeckou abecedu. Protahujeme se před během i po běhu a během toho běhu i ty trenéři opravují ty běžce, jak to mají dělat správně. A jak si první trénink užili samotní účastníci? Bylo to super a vybrala jsem si ho, protože mám ráda pohyb a pohyb v přírodě s dalšíma lidma a ten kolektiv táhne dopředu. Tak mě to zajímalo, jak to tady bude probíhat. No. Protože já jsem chodím běhat často do Ligy hráčů, jak jsem říkal, že tady zkusím s nima. Bylo to trochu náročné, nečekal jsem, že poprvé poběžíme na Vítkov. A jinak docela dobrý to bylo. Dneska to bylo trošku delší než ta hodinka, protože vlastně trenér byl takový jako vášnivý, že ho bavilo, že vlastně lidi mají ještě energii pokračovat. Ve zdravém těle zdravý duch. Toto motto si k srdci vzala i radnice Prahy 2 a rozhodla se akci podpořit. Máme už spoustu aktivit pro rodiče s dětmi, pro seniory a říkali jsme si, že nám vlastně chybí něco, co je zaměřené na takovou tu aktivní sportující populaci. Takže proto jsme zvolili tyto venkovní tréninky, které jsou čím dál tím populárnější. Společná cvičení jsou pro zájemce připravená v pondělky, středy a čtvrtky do konce června. Přihlásit se mohou i občané z jiných městských částí. Jsme v cíli. Berte to sportovně a těšte se na další díl. Brzy na viděnou a sportu zdar.